opravdu chceme zahájit streamování. A zahájování přenosu a už to běží. Takže já jsem dlouho jsem to nedělal. Takže ahoj, já vás tady všichni vítám na dnešním streamu. Dneska si tady budeme hrát a povídat. Každopádně já jsem tady se pokoušel ještě opravit Avermedii, protože ta samozřejmě nikdy co nefunguje. Takže tak, tady už je teda stav online. Ne, tady je pořád stav offline. No a neboli to nechápu. Počkej, vysíláno živě. Tady už vysíláme živě, tak. A dobrý, tak už dokonce slyším i svůj strašný hlas. Takže dobrý. Fanoušci čekají. Fanoušci čekají a už to běží. F5. Tak. Každopádně, jak tady už to mám LG stream. Jak už víte, tak samozřejmě Avermedia je velice problémové a úplně na hovno zařízení. To už se to jako nainstalovalo, jo. To bylo sakra moc rychlý. Ale nevím, nazdár sypač. Nazdár, zdravím všechny. Takže, protože je to problémový, tak jsem to zase musel přeinstalovat taky píčoviny. Teda tady jsem dostal nějaký gely, když Perxindol, Active Gel, Cool Gel, a to je taky Cool Gel. Svaly a klouby, a to, co je to? Kontinuální ochlazování. Proč to mám zrychlený? Tak to nevím. Proč jsi dement? To taky nevím. Zdrástvuj, čau, peky dáš lolko, jalko nezhraju, kde je Zuzka, nevím kde je Zuzka, a už si mě na to prosím vás neptejte. Takže tak, halo party, zdravím, takže tak, a jak se máte, co děláte, v neděli super večer, že, takže tak, máš nové skříně, nemám nový skříně. Ale teď budeme předělávat pokoj, takže tak. Ahoj, jsi super youtuber. Tak, to děkuju, počkejte, tohle to si dám sem. Já se podívám, jestli sem jde přidat Avermedie. Asi ne, tak se to zase sekne, že jo. No jako je to tady, tak jako zkusíme to tam přidat. A už se to tam dokonce i přidalo, dobře. Ne, to jsem asi neměl dělat. Oh, teď se to sekne. Teď se to sekne, no už se to seklo. Že je to vyjebanost. Tak. Takže jsme zpět, sorry. Samozřejmě že za to zase mohla tamhle tam malá svině krpatá. Neboli Avermedie, už to nebudu zkoušet, už na to seru. Dneska teda nebudeme hrát z Xboxu nic. I když teda jako, já nevím, jestli bychom hráli. Stejně jsem dneska chtěl jenom takový povídací a občas třeba si zahráme, asi si zahráme CS, to je taková klasička. Takže tak, už to tady nemám, dobrý, tak. V pohodě. Sorry za lag, musel jsem restartovat počítač. Protože mám samozřejmě skvělou Avermedii, to se dám ještě dolů. Protože mám pak spocený uši. Seklo se to, lak, jo, Avermedia je píčovina, neskutečná píčovina. F5, ty vole, co to bylo, tady, F5. Buuu, nazdar peky, jak je, to jsem, to ono to není na celý, jsem rád, že tě vidím, dobrý, tak já si to nechám na celý monitor, takhle. No dobrý, tak to se mi moc nepovedlo, ale tak počkej, tak kde to je tady, no, dobrý. Mně se tady YouTube mě blbne a když jdu na Twitch, tak to mi tady nevím, proč čo je seklo, to je zmenu. CSGO Nick, motherfucker. Ne, takže to. Takže jak se máte, co děláte, už se to sekat nebude, Skate 3 taky nebude. A tak dále. Podíváme se na Facebook. A Facebook nic nedělá, takže v pohodě. Dobrý sluchátka, děkuji. To už mělo strašně dlouho, ale tyhle ty sluchátka. Takže tak, čus peky, jak jde život. V
pohodě. Každopádně, kdo dneska neviděl dnešní video, tak se můžete podívat. Dneska jsem vydal video, neskutečně. Jsi nejlepší turnér, kam se hrabe PewDiePie. To určitě, jaký jsi rank, kurva. Já jsem Eagle na CSku, pokud si nepletu. Peky, jak rostou svaly a co posilka? Tak svaly celkem rostou a posilka, čím dál tím víc náročnější to tam je. Ale baví mě to strašně, takže v pohodě. Máš lolko, mám, ale hrát ho nebudu. Boží, mi máte 5 let, pítá se ho každý stream či bez K3. Dejte like, ať to vidí i Obama. Ať to vidí Obama. Jak se máš, Peky? Hele, já jsem dobře, ale bolí mě trošku v krku. Takže asi tak, já už jsem to viděl. Kdo viděl dnešní video, jaký na něj máte názor a takovýhle, bude CSko, Peky čus, co se dneska bude hrát. Asi nejspíš CSko, akorát se mi to tady aktualizuje, ale já už to moc nehraju, takže taky, nevím. Dobrý hardstyle. No, v poslední době, no to je prostě jeden z mán, od který mě baví Ask. To dnešní bylo fajn, tak to je super. Můžem zahrát, Peky zapaříme CSGO, hla nevím, Hans, bývalá hyně, no to fakt se nepochopil, Peky bude za chvíli jak, biceps, cože, what the fuck, to jsem ještě nikdy neslyšel. Pozdravuji rodiče, dobře, tak sorry, no že dnesky tři nebude, chyběly mi tvoje streamy, wow. Dobrá, tak jo, kdo mi koupí CSGO? Kdo mi co koupí CSGO? Jaký máš knife? Ten základní mám. Takže tak, zdarec můžu dát s tebou. Hele, nevím, já vůbec nevím, co budu hrát, nějaký rankedy, na to se vůbec netěším. Nebo vůbec na to asi nemám, takže uvidíme. Hej, snah, kočka, jej disk. Co tam píše za blbosti? Můžu to psát něco normálního? Jaký máš sluchátka? Mám Tritony 510 HD, já už ani nevím, jak se to jmenuje, nějaký Tritony to jsou, tady ten znak, co se jmenuje Triton, ale to je asi tak všechno, co vím, takže tak, omlouvám se, Paš biceps je pro gamer, aha, tak to tak ani nevím. Dobrý. Sorry, trošku to hřvalo. Vidíte, jsem, jo, vy ještě nic nevidíte vlastně. Přidat. OK, Counter Strike, Global Offensive. Tak, snímání hry, pořadí přesunu dolů. Snímání hry, shit, motherfucker. Upravit, dobrý, tak, dáme to trošku menší. Paky, nazdar bro, tvůj názor na Fallout. Hele, zrovna dneska, čekajte, už tam bude. Yes sir, jsem Eagle. Takže to je paráda. Každopádně, jako máš myš takovouhle. Nevím, jestli tam je vidět. Ono to tam ten, když to tam přes ten monitor, tak by to mělo být světlejší. Nevím. Jmenuje se to. To já už mám strašně dlouho, bych si mohl koupit nějakou dlouho. Moc nahlas. Jo. A já vůbec Peky natočím nějaký video z posilky, už nevím, co tam mám, co potřebuji nějaký nový cviky. Hele, každopádně, nevím, tady, na to Fallout, já to vůbec neznám, co to je, vím, že je to nějaký post-apokalyptický prostředí. Takže počkejte, dáme hrát s přáteli. Kdo se připojí a bude vyšší rank než já, tak můžu s ním hrát, tak mě potahá. Ne, nejdřív dáme nějaký to, nejdřív, OK. Nejdřív dáme komunitní servery, ne, nejdřív dáme takový ten Team Deathmatch, nevím, co takovýho, tady, počkejte, hrát, najít hru. Už to nepamatuji, nenáročný, to bylo. Deathmatch. Tady, deathmatch. Tak. Team deathmatch. Třeba no, jo, to bylo. Tak. Sinej a hezký muck. Ježišmarie. Jakou máš kamenu PLS? Ty jsi levák? Ne, pravák. Akorát vy to vidíte opačně, to mám opačně. Takže tak. Nejsem levák, jsem pravák. Ježiši, tak ježiš Astec, jo, to se tady ještě hraje. Co hraješ s Gold 4? Ne, Peky, kdy basovám třeba na zahradě, přítej a podobně. Hele, já chodím do posilu, takže já venku moc neposilu, abych řekl pravdu. Wow, tady jsou dva, jo, no, tak to tam vás pěkně, víte co. Nechci hrát, když jsou tady dva, dejte mi normální mapu, pane bože. Pak jako máš kamenu, kterou teď natáčíš. Jako myslíš tohle to video, anebo jakoby, co natáčím třeba vlogy a takovýhle. Každopádně tohle to, co vidíte vy tady,
tohle tu kameru, tuhle tu, tak to je SIE 4000. Taky jsem tu novej, asi super. Tak tě zdravím a vítám tě na mém streamu. Každopádně najít hru a Team Deathmatch. Jo, a já jsem debil, ty vole. Nebo ne? Tady je taky, a jo, tady, já jsem dal špatný mapy. Oh, pak jaký je tvůj nejoblíbenější, ale já teď vůbec nesleduju, takže nějaký můj oblíbenější, cože? Vítejte v přenosu služby, nyní můžete písat s tím sledovat, jak osobní hráči nebo vytvářejí přímo směr. Přátelé mohou pořád o sledování mír, vyslání přenosu je vypnuto. Jenom se pouze přátelé na hry, OK. What the fuck, co to jako je? Teď se mi to celý seklo zase, ježišmarja. Ježišmarja. Schválit. Tak nám schválit, nebo ty vole, nevím, OK. Ty jo, tady jich zase je, těch lid. Budeme teroristi. Proč? Začne za 3, 2. Pěkně, můžu ti poslat balík? Může to, no. Tak jenom si tohle a jdeme rozdrtit. Tak. Trošku se rozehrajeme a pak si můžeme dát nějaký ranky. Každopádně stream bude jenom do 8 a pak musím jít pryč, takže no, to je jedno. Teď prý v CSku je něco novýho, nějaký pohyby hráčů nebo co si. Tak uvidíme, jak co a jak je tady novýho. A tak, nevím proč mám tak málo píči. Kdo mi koupí CSGO? Zajízlo. Dobrý. Okay. Tak jo, hrajem peky další GTA. Hele, máš GTA na PC? Mám, ale mám to jenom stažený, takže nemám to žádný jak to. Já mám nějaký malý FPS, ty vole, já mám jenom 100. Tak mám 160 FPS. Ty čurákere. Proč mám takovouhle, ty vole, nechci žádný náhodný zbraně do prdele. Co tady s tím mám si dělat? To je strašný rotačák. Jak tady vypnu nějaký... No to je jedno. Seru na to. Trapný. Teď chodíš ještě do školy? Chodím do školy. Oh, yeah, respawn, dáme si AVP. Teď, tahaj s ledem. Pěk já hru Supreme. Hele, ono to je stejně jedno. Když máš 60 FPS, tak je jedno, kolik máš, jakoby to. Jako máš stále 60 FPS, tak to je jedno, protože asi předpokládám, že nemáš jakoby 140 Hz nebo 120 Hz monitor. Jak točíš live, můžu potvrdit, nezmínil jsi, musíš to potvrdit, nezmínil jsi tu grafiku, změnil jsem ji. To je strašný, nestavní brzy. Jo takhle, střední použít. Ty se seklo, ty vole. Neříkejte mi, že se vypne ta hra. Dobrý. Stop, dobrý, už to je OK. Tak, pohodička. Já vím, že jsem hrál na to, já vím, že hraju jenom na nejnižší, ale já to mám nově nainstalovaný tu hru, tak se mi to přeplo to. Pěk je GTA, lepší na počítači na Xbox. Hele... Pro mě to bylo lepší na Xbox, protože já jsem to měl koupený a... A prostě jsem si to užíval. Prostě jsem si to užíval víc. Tak si choď do řitíky. Peky, máš iPhone? Hele, nemám iPhone, mám pořád Nexusa. What the fuck, kam jako skočil, ty vole. To jsem nějak... A jsem mrtvej. Oh my god. Haha, to si děláte brdele. To je I'm. Peky, dal jsem ti... Tak to si už není. Já se vůbec nesoustředím na tu hru, protože tady mluvím s váma.
Zabij slépku. Ale jsem rád, že podle doby s tím a jak se vůbec máš peky. Má se dobře, poslední dobu mě nějak, nebo dneska mě ojedině nějak bolí v krku, nevím proč. Proč to tak je. Takže to, ale jinak jsem skvěle, má se dobře. Jo, já jsem si dal na pána, ty. Kdo jde zítra do školy, jak je, vůbec nikdy nevím. Bude někdy bude, ale teď není, no, říkajte, není sezóna, tak jak byste chtěli natáčet. To jo, nebudu přece v zimě jezdit na motorce, ne, zimní gumy se na to neprodávají. Možná, že ale prodávají, vlastně nic, jak jsem myslel. Tady máš. Ticho, ty trojky, no, no, mě zajímá spíš, jak se máte vy a co děláte a takový vás. Tak to byl docela lamer. Tak, co děláte vy, jak se máte? Pěkně, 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 pěkně. To se mi načetl blbě textury, sledujte, vidíte, to je ta běžná chyba. To je úplně. Jasně. Pěkně, jaký je tvůj oblíbený youtuber? Žádnej. Ale žádnej. A to, že mám krk, to můžete slyšet. PC nebo konzole. Ale jak na čem? Já mám rád radši konzole, teda na hraní. Fakt, že jo. Protože je to takový... Protože je to prostě takový lepší pro mě konzole. Pro mě je lepší konzole. Zapnete to, všechno vám tam jde, stejně jako ostatním. Nemáte problém s žádným připojováním a takovýhle, nemusíte prostě nic, nemusíte tam mít žádný mody a takovýhle, nebo mody, nemusíte hledat proč vám to nejde, nebo a jak vy si třeba koupíte hru na Steamu, ale stejně vám nejde a musíte hledat třeba proč vám nejde a že máte špatné rozlišení a vám to počítač neutáhne a takovýhle, proto je pro mě z hlediska jako uživatele daleko lepší konzole než počítač. Když třeba počítač nemám špatný, já nemůžu si stěžovat, jakože by mi něco nerozjel. Ale tak prostě tak. Nebo se třeba jak slyšíte tu hru. Daří tě. Budeš český 3, prosím. Ještě máš, no. Skate 3 nebude, protože nemám Xbox 360. Čus, tady rebel. Jaký máš názor na Augrousa? Já nemůžu na ní udělat názor, protože jsem viděl si jeho dvě videa, takže to, ale... Dělá takový ten názorový videa, ty jsou super podle mě. Že si z toho člověk něco odnese, musí se zamyslet a takovýhle. Taky hraješ i jinou hru. Hraju i jinou hru, stačí říct. Můžu si třeba zadriftovat nebo tak. Nicely, fucking nicely. Co máš za rank? Ale mám eagla, i když asi na eagla zrovna nehraju, ale hraju, protože když jsem hrál naposled sám, tak jsem neměl žádný tým OP a vyhráli jsme stejně. To je zmrt, ty vole. Lalalala, dobrý respawn. Jasně, no, jasně. Si mě vyndal úplně na pa. Mě vyndal úplně. Oh, nicely. 3. Co máš za myšku? Od iTechu něco iTech. iTech. Já jsem... Skvěle. Jo, já mám nový počítač, tak to je dobře, gratuluju, máš nový počítač. To já jsem měl taky rád, když jsem měl nový počítač. Chtěl jsem na tom strašně moc hrát nějaký hry a žádný jsem neměl. Zabil jsem ho, Kámo, ty máš AIM a reflex, no absolutně vůbec, protože to vůbec nehraju, že? Takže asi tak. Jako víš co, když jsou na mě třeba desetý, tak to nezabiješ prostě.
To jako nemáš šanci. Slyš ty, blin. Jasně, kámo, úplně tě chápu. Jej, no tak. Oh. Jenom to koukám, tak míříš možná dolů, zkus trochu vejš. To jo, tak jakoby ty první tři kulky asi můžeš to, že jo, můžeš mířit normálně. AKčka lepší, já jsem vždycky hrál s AKčkem líp, ty jo. Takže to, a tuhle zbraň jsem jakože nikdy moc neměl rád. Takže to. Takže tak, teď ti vyděláváš něco na YouTube a... Ale na YouTube moc nic nevydělávám teď poslední dobou. To. Tak je rozjedeš na GTA 5 rozjedu na max detaily, no. Asi na 100 FPS, 120 FPS. Vím, že jsem jí streamoval maximální detaily. Takže tak. No, jsem čtvrtý, jak to není špatný. Takže nejhra na Xbox, hele, jako je mi to jedno, najít hru, dáme random něco, random kom, nějaký random kompetiv, co mapy, a ten, dobře, tak jo, dáme, dáme si kompetiv, jen tak ze srandy. WTF, ty jsi levák, ne, to je pravá, já to mám otočený, vy to asi vidíte jakoby, jak to vidíte vy, tohle je moje pravá, tohle to, a tohle je levá, pravá, levá, pravá, levá. Takže tak. Dokdy bude livestream a ty jsi levák? Ne, jsem pravák. Hele, my zrovna hrajeme Mirage, tak skvělý. No, máme AKčko, ou. Hele, ne, mám otočenou jenom obraz na kameře, takže tak, jsem levák. Takže tak. Musíte se bát, že jsem přešel na jinou ruku. Takže to, DAS 9. Hello guys. Sufusky, sufusky. Ale chrbár, jak chodíš na... Já ne, jezdím na skateboardu, takže tak. Jaká hra je pro tebe nejnáročnější? Jej, tam kde je anglický jazyk. A to je pro mě... Pánka na českým, bojám. To je pro mě To je pro mě nejnáročnější hra, tam kde jsem si... Jenom kde je to anglicky jenom. A je to třeba příběhovka. Třeba mě strašně, ale strašně bavil Ježíš, jak ono se to jmenuje. Metal Gear Solid. Tak ten Metal Gear. No ale ten novej Metal Gear, prosím, mě strašně bavil. Ale protože já nevím, co tam mám dělat, tak je to pana hovno. Protože je to anglicky, že jo. Oh shit, tam jich bylo. Bude nám pane, alright, to bude téma pa. PC nebo herní notebook? Hele, herní notebook, ty vole, to je takový prostě opět. To je, kdyby si řekl, ty vole, já nevím, prostě. Sportovní auto na baterky, ty vole, já nevím. Jsi ještě s Zuzkou? Nejsem už s Zuzkou. Okay, yes. Gobi? Hi guys. Okay, let's go, okay, let's go. Jo, jako nejnáročnější grafikou, jako co je? Tak to nevím, tak nevím, co je nejnáročnější grafikou. No, jestli tě právě mluvím, že jsem zahrál ten DMG. Tylko taky vydat, že mikrofonik, ale nic nemůžu. Já jsem žlutý, úplně nesnáším, když jsem žlutý. Forest behind B. One kitchen. Short. Too short, too short. Yes. No, my jsme jenom na shortu, aha. One more. Fast short. No, 10 HP, 10 HP. Taky, taky. Myslím, že kolik FPS se rozhodl a jaká je nejnáročnější jméno říkí. Ale nevím, já teď hry fakt moc nehraju, takže... Kurde, já už zblečem po něko. Dobrý. Já teď fakt moc nějak hry nehraju, takže tak. Za kolik si koupil CSGO? Hle, já fakt nevím, já si to nepamatuju. O, teraz je ok. Teda, ale přerva strašně. Já jdu s nějakým týmem, ne? Ona si tak nějak dobře rozvíjí a sníl se tady, ty. Vypadá, wow.
Snad ne. Ještě řekněte, ne, já jsem nedal žádný kill, pane. Já mám body jenom za spam. Teda za ten. Za... a už jsem někoho zabil konečně. To je nahonu podložku. Jungle. Ty jsi taky jungle, ty vole. Ty jo, já jsem zabil úplně na slepo. Ne, asi. Tuhle mrtku už nechci. Hele, pak rozjel bych, hele, fakt já nevím, já se tam teď vůbec nezoznám, takže tak. Takže mi neříkejte, co rozjedete nebo ne. To já vůbec nevím. Je smutné to, co se stalo v Paříži, no. To je hodně smutné, no, co se stalo v Paříži prostě, ale úplně mě sere, jako, jaký je kolem toho ham, jaký je kolem toho popá prostě, jako. Mně nevadí, že to lidi řeší v novinách a takovýhle, ale na Facebooku úplně všichni fotky s, tyjo, s pařížskou vlajkou a takovýhle. Pařížskou vlajkou, že na pařížská vlajka neexistuje. Mohl by si uhnout, prosím? Co to je tam? Daj pak, daj pak, daj pak. Daj ten člověk tam agaš. Konektor. Takže to s francouzskou vlajkou prostě úplně. Nelíbí se mi to, jaký kolem toho dělají, všichni si dají tyjo francouzskou vlajku na profilu na Facebooku a úplně jo, dobrý, super. No a nevím, prostě je to takový divný. Bude ještě někdy video z motorky? Bude. Co máš za počítač? Ten je v popisku videa, takže si můžete podívat. Já nechci bombu. To je v piątka grać, ne? V čtvrka. Se nekoupil granáty. No i chuj, že grám v čtvrka. Ne chuj, do prdí ordelo, čo ti jebe, rebel vol. Budeš natáčet Fallout, nebudu, že jo, FB je toho plný. To mě opět vadí tohle místo, jako. Jo, umřelo neskutečně moc lidí, je to prostě smula a takovýhle, ale... jaký se kvůli tomu dělá FOPA, to není úplně dobrý, ty jo. Jako já to chápu prostě, no. Jako. A že byste mě třeba podpořili, tři tam stojí a vy jste tam zalezli na dvou místách, ty vole. No čo, to proč nevyběhli dávno se mnou, když mám bombu, ty vole. A nic, pohoda. Mám to ještě v ohni si mě. Pamatuješ, jaký vohon jsi měl hlavě v roce 2003? Umíš rusky? Neumím rusky, ale pamatuju si, jaký mě jsem měl vohon. Kurva, v takém momentě jebaný cvek. Kurva, jeba tvoju materu. Haha, tyhle to ty rusáci. Jeden typek umí hrát ven střed. Jeden typek tam vše jebe, čo? Já nehovorím po rusky. Dupe, masakr. Máš to. Nesuje. Na chuje, na chuje. Všechno je to na chuje. Vybíjám na antropor. Pěkně umíš driftovat je s někým, ale umím. Jo, jenom ve hrách teda. Čura. Uvám mít EVP. Window. Oh my god, really? Really? To se ne. Dáš mi moderátora a hrál lídám chat odpověď. Věnuj jste chedu. Cože? Ne, já moderátora nepotřebuju. Ale jak mě zabil Peky, můžu já potom s tebou? Ale já si budu hrát se jeho jednu hru a pak dám nějakou jinou hru. Takže. Je čtyři hápsama. Takže tak, Peky prostě nešel s... Ježíš Maria. Dáš Hearthstone, to bychom mohli. Hearthstone. Máš trojka pořádka, jako máš motorku. No ale jako máš motorku. Plantuje, to já nevím, co ty robí. Defizuje jí. To já myslím, že mě neslychat, jednak mě slychat. No já pěrdole, tak... Já pěrdole! Kurva, divot. Spokojně, spokojně. Já ti dám rej, ty veš, přestaň se. Jaj, jaj, jaj.
Ach, mój Boże. To kurwo, czuję, to rycie. No weź trochę spokojniej zagrać, troszeczkę poczekać. Nie ryj, weź przestań się wymączać, ja pierdolę. Weź nie ryj, nie. Jezusie Maria. A mnie to tam wisi, kur. A mnie to tam wisi, kur. Zakikujcie mnie teraz, jak chcecie. Z młotem sobie pogracie. Tak. Szczorcie są. Do pierdu! Já prdel, ne? To je jako, mus. Čekaj, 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 čekaj. A ty bude nadávat na mě, ne? Já do pierdu, ale čo to robíš, motherfucker? Konektor. Nie, w konektor. Połamem low. No zabił mnie. Ciurak. Z konektora ci idzie. Ja nawet mi taki czy robi srandu ze smutnych wieci. Kurwa, taką co, trzeba, co ja z tobą hrad Hearthstone. Konektor będzie. Ale ja nienawidzim takich kokotów, co si robi srandu ze smutnych wieci. Já si to ale nerobím srandu, ono je to smutný, je to vážný, ale prostě mě jenom sere, kolik prostě lidí, tyjo, co ani nevědí, o co tam šlo a takovýhle a hned prostě úplně hned úplně to sdílej všechno a dávají si na profilovku, tyjo, fotky prostě, ty vlajky a takovýhle a prostě ani nevědí, co to je. Jinak si dávaj, takže si nebude nalevo. Levák, to je, ne, já jsem pravák, tohle má pravá ruka, já mám otočenou webku jinak. Takže tak. Připadáme to takový zbytečný, prostě to je ten kolem, kolik toho dělat. A jim se to zalíbí, těm teroristům, podle mě. Jako, jak se tady kolem toho dělá, to je to. Takový fópa, opět si řeknu, wow, koukejte, co to zbudilo a takovýhle. A už teď, tyjo, jsou tam takový videa, to já jsem teď viděl, prostě, jak, nevím, jestli to byl fake, nebo ne. A prostě jak říkali, že prostě jenom to je začátek, tyjo, a že prostě budou bojovat a takovýhle. Pěkně, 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 pěkně. Cover shot. Čurák jeden. Teď, tyjo, on mi veme AKčko. Já si ho zabiju tak poctivě a máme jakáčka. Pěkně, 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 pěkně. Oh, nice. Ještě jeden kuchně. Good job, team. Ale ze smoukami, tylko zasmoukujcie wszystko. Ja zasmoukuję ci śmitko. Si pochcal, Hondíku. Haha, si pochcal. Zmrdzlina. Ale jo, nebreč, nebreč, nebreč. To ani ne, já jsem myslel, že vám tu webku dáme. Takže tak. Bude King of Packy drift? Bude nějaký drift. Už to, už jsem natáčel teď něco. Šmen, ticho. Mída už jest. Ty čo, men, ticho, ticho, dorytě, ne, ty vole. Čo ti jebe? Čo ti jebe na gebulu, ty vole. To nesmíš dopadnout. Ne, vůbec neposlouchám to. Jakože třeba, děkuju, vole, že jsi mi zachránil, ty vole, život. To ne, že? Ty vole, to byl takový profi smoke, ty vole. Dawajcie. Tyba to było dobry. Peki, chcesz odbier, wolę? Ja mi to jak to. Budeš někdy video z motorky pro mě, jestli to říká vypadlo mi net? Bude, až to, až prostě bude sezona takovýhle. Tak určitě něco bude, určitě něco natočím. Ben.
z těmi Zuzkou. Kde máš Zuzku? Zuzka už nikde nebude, já Zuzku už nechodím a tak, my jsme se rozešli a už je to dost dlouho. A už na takové otázky nebudu odpovídat, takže tak. Mě ticho, do prdele, ty vole, co děláš, kurva. 1.40. Nedu, to rytě. Oranžáku jeden. Jaký máš rank, hele, mám... Eagle mám. Já jsem mu ale na tu hlavu mířil. Šrodek. Lowa. 40 HP palonce. No 40. Sorry. Jsem tady mával s tou myší, tak mi... Kurva, nejď ty už, nejď ty už! Tak mi... Market. Jdou pí market. One B, guys, go B. Please help. He's low. He was not low. Aaaa, palas. To nevím, jestli bude. Atentant na pětího net, jo no. To je poslední? Ne, poslední dva, aha. Škoda. Škoda. Vy nemáte peníze, nebo co to říct? Všichni B. Jaký máš ten Pride Res? Ne, ale strašně bych to chtěl a určitě bych z toho chtěl natočit sérii, ale teď nám zrovna peníze, abych si kupoval hru za 15 cent nebo kolik stojí, nevím, to je mega moc peněz. Lepší už. Oh my god, ale proč tam nejsou do řitě? Máš rád Slováku? Mám strašně moc rád Slováku. Mám i příbuznu na Slovensku, takže jo. Za jak dlouho se mi podařilo? Za chvíli, za týden byl pryč. Jako já neříkám, že je to trapný ta Paříž nebo tak, ale vadí mi, jak se kolem toho dělá takový humbug na internetu. Lidi, co o tom nevidí, skoro vůbec nic. Já neugraju nic do rytiny, čo jebeš? Já si koupím tohle a bude. Jdeme hrát Battlefield, motherfucker. Jaký Xbox používáš? Xbox One, nechápu. To stojí 18, tak dokonce 18, no tak to už vůbec nemám. Jako v 18 za hru jsem blázen. Jak full? Jak kurva jsem tam vyšel, jak dement, a proto jsem schrápil jsem. One Palace. Ahoj pěk, jak se máš? Mám se velice dobře. Jak se máte vy lidi? Sorry. Sorry. Stream bude do 20.00, no jo, kolik hodin vůbec? Jo, ještě chvíli. No, dáme tuhle hru a pak dáme něco jiného. Pak si třeba zadriftujeme, nebo něco takového. Tak si to stáhni, já ti to odpustím, co si mám stáhnout? Ale to je na Xbox ta hra, takže to bohužel nejde. Si nějakým způsobem stáhnu nebo tak. Kdyby to šlo, jak to udělám, no a natočím se něco. Ale jinak prostě teď nemám na to peníze. Dobra, jeden z pět mi chyba po této děry nic robí, což tak myslet, ne?
Biały Kuba, bo powiem, ściągnij mi deskę, szybko. To mnie zawsze rasuje, uważam. Drifty. Jsem mohli dát, abych si docela zadriftoval. Na volantu, pěkně. By byla bomba. A teď to tady ještě vyhrajem a pak můžeme jít třeba driftovat. Jo, no, čo robíš do řítě? To víš, že se asi upadne, ty vole. A tady se mi bude natáčet. Come on, fakt, já neříkám. Jungle, two guys jungle. Short one, kurva, jak mi ten drill jego kurvia. Short one. No vole. Nice. Na drabnice, ladder, nice. Don't pick. Kitchen. Yeah, that was jungle, so he's... Oh my god. Nice, very nice. Taky hraješ ještě s volantem, jo? Driftovali bychom na volantu. Dáme nějaký drifty na volantu potom. Takže tak, uvidíme, jak nám to bude. To vážně? Někdo mi píše? Hej, frére. Tak hrám, dobrý, já pak podepíšu. Jaký je rank? Jsem Eagle, já jsem poslední, že mám strašně skóre. A ne, ty jo, třikrát jsem byl nejlepší, já jsem tady nejlepší z nich, jakoby na ty hvězdičky. Pozoru, jako neasi. Hrej to po půl roce, ty vole, neasi. Dobře ho vyndal. Someone smoke CT please, so I can play. I'm throwing smoke. Oh, short. Thank you. Oh, one was mid. One short, one mid. They with balon. Wieża WP. Idzie do konektora. Flashback. Teď ty vole debil skurvený, ty vole. Mluví, jde do konektora, kurva dě. Go ram. Purple, go ram fast. Starsy je zabup, aka. Widział się biał. Te. Takovej spray, ne? Do deskáče není peky. Ty vole. Hodně velký masakr. Wow. Dostaneme se naspoň na to druhé místo, ne? Hop. To je poslední kolo? Jo, to je poslední kolo. Tak je rozdrtíme a pak mám pistolky, no. Bomb, go, ten. Ramp, motherfucker. Pěkně. Ne asi, dobře, tak mě pěkně vyndal, aspoň můžu odepsat. Nedáš ho, nedal jsem ho, pravda. Co mi píše Dominik? Hele, frajere, ano. Nedáš si kemenu, protože nevidím kill list. To já si myslím, že to bude zbytečný, jako. Jak? Taky můžu mít Intel Core i na tvůj PC, protože jsem vlastně PC, jak ty ale máš. Tady jsou už sklepr, se jako máš ty postrohy. Hele, já nevím, já se to teď nevyznám, ale máme dobrý score. I go A, já jsem nožel p***níkem, pamětajte. Takže tak. I'm going A. Ale vytvoř si určitě nevím. Go.
jsi nikde na TS, nejsem nikde na TS, Dominiku. Nevím, jestli sleduješ stream, ale... Ty vole, jaká profesionální háda do piče. Icej. Ne asi, ty vole. Jsem nabustovaný jak svin... Mám tři náboje, jo. Po levej. Oh my god! Don't go. Nice, very nice. Kurwa, nać mi się chce, ja pierdolę. Chuj padnę, to się pójdę w las. Idź na B. Chcę tam na drewienku. Stop, na drewienku. Ježišmarja, ty ustaj. Green, go away. Ja chodzę na B. Itej, guys, itej. Kurwa jebana szmata. Ale chodzisz na... Mówisz przed chwilą, że chodzisz na... To się pierdol teraz, nie? A strzelam po swoich do życie. One is ramp, then it 2 HP, 2 Tetris, 2 Tetris. One pass. Tak nie. Kurwa jebana, lora dziwka. No jojo, się nie popłasz, kurwa. Nie, dobra, troluję ci. Tak. Ale i tak go jsem si zandal tady. Tylko nie, bo my z Białym jesteśmy primate, no i chodzimy na ogół. A mnie to chuja obchodzi. Nie. Chybacki tyle, chuju. Świetna zabawa, nie? Ty wolę, bo my z nim zruszył ten smoke, ty wolę. Nothing mid, motherfucker, bitch. Lower, Peky, dáš někdy soutěž? Nevím o co, ty. Možná tak, kdo bude v první bez nějaký složení abecedy a výhra bude molitanový pitlík, ty. To dám ti nové, zabiš se nebo pak. Kurva, jaká šmata dívka. Peky, dáš soutěž? Ty chuj, ty chuj. Budeme hrát s Famasem, mě to s tím baví a jde. Hej, itej. Oh my god. No minus 80. Nice. Rampa ještě jde méně. Pałac. A połazam wy, panie, pikujcie. Środek. Konektor. Połazam wupa, Maciek. Spokojnie, patrz, to wiem, co robię. Już bota mają. Gdzie on jest? Pałac. Jeden konektor jeden był. Idzie ci biało. Jeszcze pałac jeden. Na bombsidzie. Palący był. Jungle ma? O, super no. Ej. Przecież on się z nim minął, jak go strzelałem. Jungle. Fuck. Jakie kurwa drewno blokuje się, ja od gówna jakie. Dobra, trzeba wupę, nie wziął skarpetka, przynajmniej tyle. To się posrał. Picie. Úplně neskutečně.
go defuse hard. Jeden nick na P jeszcze idzie może. Ona. Ty wła. Říkám vám, že tam byl ty vole týpek. Kde? Ti dám takový bečko, vole, že si to posereš. Radši to vypíne, já ty vole náhodou, že to jsou... One A. Oh my god. Two guys. Going now and... Jinak ahoj, ježíš, čau, zdravím. Ještě jeden. Pěkně. Oh. Go B, bomb is B. Jak mě sluchaš, to máš problém, já pierdole. Ne. No vole, nechápu, proč jsem nešlo vstavit. Dobra, čiho, že pěkně. Nice. Hodně pěkně. Enzo měl defa, get a def. Prodáváš ještě? Ne, Xbox už je prodaný. Takže se neprodávám. Kolik? 13. kolo. Žmrz, že jsi pomalu, že jo. Nějako... Ale pak neskutečně pomalu. Úplně jako, že hrozně. Zdravím, čau, chci drifty. Budou, neboj. Budou. Stačí vydržet do téhle hry a pak dáváme to. Pak dáváme. Čo ti nějak, nemáš smoke nebo čo? PS jiná hra, bude jiná hra nebo čo? Sneaky peeky like. Jsem viděl, jak jsou minulé na B, vole. Jsem dal náčku a... A, je zrutujče! Jeden na B byl. Tak já, ne? Dvůch na B. Třech na B. Jeďte B všichni. Sorry, mistrzu. Track one. Short. Good job. Já jsem první? Tak to ne, toto. A kdy budeš mít jinou základní desku, tak to půjde? Já nevím, co to je za proces, já to fakt nevím. Rotuj peky, já jsem rotoval, panebože. Jsi viděl, jak jsem šel nejdřív na Ačko, pak jsem tam zabil někoho a hned jsem rotoval na Bčko, takže v pohodě. Pohodička. Rotu jak pán, víš co. Takže tak, pohodička největší. One mid. Nebo už ti ho tam jdu zabít. All mid. Tak, jeden nam idzie za boksami. Idzie do ciebie biało, idzie do ciebie biało. Dobra, już go się ma. Kurwa, i sam by zrobił to tak. Peky, dal bys někdy ve, nevím, mám tě na streamu, můžem, kolik máš rokov, Peky? 19! Krásných 19! La kurva, to rytě, ježišmarja. Ty vole, vidím úplný hovno. Ještě dvou. A radši jeden. Radši dvoch, ale jeden? Čo to má znamenat? Ne. Chlapče, chuj! Na rampě! Jde do palácu. Na mi vyjebol. Na to dvě žlupky. One palác, palác one.
Fuck! Nice. Good. Good. Very good. Grasz jeszcze jednego biały? Zagram. Tak co masz za ranki, schowane? Co masz za ranki? Co masz za ranki? Dobra, ja się idę tylko wylać. Co ma te za ranki, Osi? O, my jsme všichni eagle až na elitu a oni tam mají dokonce, když já nevím, jak se to jmenuje, to není Supreme, ale Master Eagle, WTF? Co je WTF? Hráč opustil hru, nedostali jsme žádný drop, jo? Fuck you, Rusia, a byli dobrý Rusáci. Zabavil jsem se, byli fakt dobrý. Když soutěž o petardy. Deeds.cz je to kreten. Nevím, to malé úplný hovna. Čože? Spíš soutěž o Kim Jong-una nebo Putina nebo Zemana. Budeš si kupovat Drift Rally? Já Drift Rally mám, takže si ho nebudu kupovat. Boli Poláci a PR dole, kurva, máš. Půjde na SKSPLS a jo, Drifty. Tak to nevím, dáme nějaký pocket, připadám na Facebook, jestli tam nikdo něco nedává. Nějaký hejty na mě, co to je? Upozornění utěžovatele, má no, no. Dominika. Takhle, teď tě pěkně zjebu na streamu. Ok, Dominik mi píše. Prostě nej, co základní dneska myslíš. Ale já fakt nevím, já se to vůbec nevyznám. Pojedeš na SK. Někdy možná, budeš teď něco hrát, uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Dáš Dirt Rally? Hele. Půjď zase dát na PC, tak zítra můžem dát zero, uvidíme, půjď táto, na... hele táta teď ne to, táta teď je unavený z práce, nebo táta nebyl v práci vlastně. Ne, táta nebude hrát, kolik máš přes bicák, hele málo mám přes bicák, 42 mám přes bicák, takže málo. Budeš CSGO? Ano, můžu mít s tebou, haha, pane bože, to je taky vtipný debil CS, pane bože, haha. Ladislav Molnar. Tak jo, fajn. To mi ani nenapíšeš, kurva, ne. Napíšu ti. Tak, uděláme něco zajímavého, ať se taky bavíte, počkejte. Ty vole, teď to tady všechno popadá, už to vidím. To dáme do řitě, tu podložku, dáme ji sem. Tak. A jdeme si zadriftovat. Oh. Čekejte, ale to tady budu muset. Pak je možný, že si... Peky, jak je možný, že jsi tak dobrý youtuber? Hele, bohužel to není tak možný, protože to není takový, že jsem dobrý youtuber. Mr. Peky, play for Paříž. Každý má tady... Blitka čas, cože? Oh. Tak to se moc nezesynchronizovalo ten volant. Takže ještě ho se synchronizujeme. Šup. Tak. Počkejte, já to musím něčím podložit, tady tím SD kamerou z foťáku. Počkejte, abyste mě na mě viděli. Tak, dobrý. Pohadička. Tak, mám volantis. Co máš za volant? Mám Logitech, jak ono se to jmenuje? Logitech Driving Force GT. Samozřejmě tam musí být to GT, protože jinak to není závodní volant, samozřejmě. Kejte, tak. Nespadni ty sračko malá. Takže,
to si dáme sem. Tak snímání hry odstraníme. Tak dáme si sem Assetto. Kde máme ikonku Assetta? Tady. Tak a jdeme na to. Jdeme na to. Přidat. Snímání hry. OK. A tady dáme. Ježíš, ale ono to tam není vlastně. Jo, tak vydržte. To tam budu muset dát, až si vyberu autíčko. Takže. Kolik tě stál volant? Hele, tenhle ten byl fakt levný, takže mě stál asi 3800. Takže fakt maličko. Co máš za grafickou kartu? Mám, je to v popisku, už si to nepamatuju. Nvidia GeForce GTX 970, herní série G1 od Gigabyte. Přesně tak, myslím, že to bylo, to bylo úplně, moje vyčerpávající odpověď byla u konce. Takže dáme si na rozehřávání, to si vždycky dávám, tak si dáme, počkejte, vy to nevidíte, ani to neuvidíte, takže tak, dáme si nějaký pohodový autíčko na rozehřání, tak to dáme třeba tohle, to je takový v pohodě prostě a dáme si testovací dráhu, select track tady, tak. A nebo ne, já tady mám vlastně tuhle staženou, ta je hodně dobrá. Tak, v pohodě. Tak, snímání hry tady vypnu, OK, a můžu ho zapnout už. Snímání hry, Assetto Corsa. Tak, už byste to tam měli mít, pořadí přesunout dolů. Tak, paráda. Ale to je stejný, počkejte, tak já to ještě jednou vypnu. Dám to tady. To zhlasím na sluchátkách. Teda. Video, sound, kde? Efekt, audio, tady. Master volume. Tak to dáme třeba takhle. Třeba to bylo lepší. Tak, OK. Abych to slyšel já vůbec. Nahlas, je to nahlas. Jo, je to nahlas. To kurva, řek mi to už strhla. Dobrý už, to bylo lepší, ne? Tak to ještě slumíme. Takhle, snad to bude, očkejte. Já nevím, řekněte si, a to já fakt nevím. Nahráme si tam můj drift mod. Není tě počut. Tak schválně, dejte tu. Řekněte, jestli je to správně nahlas nebo ne, děkuju. Tohle auto nemá výkon právě. A proto jsem si ho dal, aby bylo jako na rozehřání. Tak. A já si to ještě musím slumit, protože pak budu hůřvát. Dobrý, tak. Oh shit, to nebude moc dobrý auto. To nebude moc dobrý, to jinak každopádně je to Nissan. Nissan to je. Tady ho vidíte. Nissan Silvia. Takže tak. Jako, ono není špatný, ale tady jsou takový malý... Počkejte. Jo, malý zatáčky. Hodně luxusně. Tady. Je to na pohodu auto, je to hodně, jako dobrý auto. Ale, počkejte, dám si jiný pohled. Dáme si ty kapoty a karem. Sakra. Musím to zase dostat zpátky do toho. Do nohy to zase musím dostat. No a vidíte, a teď by to normální auto,
Teď by to normálně auto vytáhlo, ale prostě tohle to nemá to tak silný ten motor, tak... Možná by bylo... Seru na tohle auto, nebaví mě to s ním. Jsem chtěl, říkám, jako, že dám nejdřív malý auto, pak dobrý auto a taky, ale mě to s tímhle s tím autem moc nejde. Tak dáme nějaký, dáme trošku nějaký jiný, nějaký pořádně naboostovaný. Nějaký, počkejte. Nějaký, co se vám bude líbit. Čekejte, co tady máme za auto, Lexuse tady, Lexuse. Tohle to, s tímhle jsem docela driftoval dobře, tak uvidíme. Máš moc nahlas zvuky, ono už to, tak vydržte, ještě to můžeme dát trošku míň. Tak snad teď, tak zvuky jsou v pohodě, tak ještě jsem stlumil trošku hru, tak vidíme. Tady nějak, mě bolí zápěstí, tak si musím promáhnout zápěstí. Tak, teď počkáme, až to spadne. Dobrý, tak drift, load, a jdem, jo a tohle z toho můžu, tady je to jiný turbo, tady se ho dokonce můžete i uprovat, turbo 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 90, 100, 100 je přímo pro mě, tak jdem. Ježíš, tak to je úplně něco jiného tohle auto, ale, A právě jsem projel zdí, ale tak to je v pohodě. S tou popelnicí jsi trapnej. Stále máš Nexus 5? Jo, stále mám Nexus 5. Koukám, že to nebude autem, ale koukám, že to bude mnou asi. Jaká je tvoje značka auta? Honda. Musíme to oddriftovat na jedničku. Tak to nepůjde, tak na dvojku. Já u toho mi bolí zápisí to řitě. Jak tě napadlo jméno Peky? Hele, vůbec nevím, jak se to jméno tady vzalo. Jestli mi to někdo vymyslel dál nebo tak, ale prostě ho mám. A je to tak, nevím, kde mě to napadlo. Že to nech se rozjede, no tak, prosím, jeď. To je blbý. Jo, jinak, dáme to úplně jinak, dáme to, ještě jednu změnu dáme, jo. Takže, teď jsem přišel, co je to za gemesku, hele, tohle to je asi to Korza, jdeme driftovat, teda, driftovat, no, to není takový driftování, jak jsem si představoval já, ale tak to, dáme si Nissana a dáme si tohle z toho, jdeme se upravit motor a jdeme na to. Nevím, jestli tady někdo tady asi byl za mnou, ale nevím kdo. To je jedno. Peky, vždyť jsi měl Fáby. A já mám pořád Fáby. Peky Driftmaster. No tady to je trošku horší s tím driftováním, jako. Ve Forze je to úplně super, ale tady je to daleko dost složitější, ale tak uvidíme. Dal jsem i jinou trať, aby jsme si to trošku potrénovali. Ale tak uvidíme. Tak s tímhle s tím autem už tohle je finální auto, s kterým budu driftovat. Jo, ale prostě mě, nevím proč, ale bolí mě zápěstí. Než bych se chtěl vymlouvat, jo, ale tak. Přece na něco to svíst musím, ne lidi. Já teď vůbec nevidím tu silnici. Oh.
na jinýho pána, čeče. Tady dáme třeba doprava. Po trávě, no, ale to. Koupíš Forza Motorsport 4, já mám Motorsport 4, ale nemám Xbox 360. Ow, ow, ow. Jau. Čekáte, já tak nějak rozhejbu to, jo. Si tady zlomím zápěstí před váma hráči. Tady mi takhle, tady mi takhle bolí zápěstí v tomhle. Dominik mi píše, ne? Počkejte, odpovíme. Tak jdem. Peky skills 99. No, na skill bychom mohli dát jinou trať a tyjo, to bychom mohli jet. Je problém, že já jsem to, jakoby, další dobu jsem nedriftoval, protože jsem neměl čas. Teď jsem to tam dobře vyjel. A já většinou driftuju z tohohle z toho pohledu. Protože vidím líp na tu, vidím líp na silnici. Oh, oh, oh. Tak. Ty vás super odsunul od těch pedálů, jsem na ně nemohl došáhnout. Ty. Počkejte, dáme teda, tak jsem se teď nějak projel to. A uděláš někdy virtuál tuning, mohli bysme, no, ale já fakt teď na ně ty videa nemám čas a zrovna virtuál tuning je na posledním místě, co bych zrovna natáčel, jako. Takže tak, mám v hlavě úplně to, počkejte mi zrovna ještě to. Uděláš někdy virtuál tuning? Uděláme, no. Tak, jdeme na to. Tohle je trošku hard, protože je to v horách. A tak. A jsou tady jakoby přesné zatáčky, které musíte jet. A stačí jenom maličká chyba a nabouráte. Takže je to takový... Tady se mi na té hře líbí to, že se tam můžete dávat ty tratě. A můžete si sem dát třeba právě tuhle tratě a takovýhle. A strašně mi připomíná třeba Fujimi Kaido, jo, takže to. Peky, víš, že jsi byl v televizi v replay? Hele, ani nevím, ty už jsem byl v televizi v replay. Takže tak. Au, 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 au. A taj, oh. Ne, já to jsem posral. Tak můžeme od znova, no. Tak to je dobrý. Škoda, no, to měl jsem to dobře rozjetý, ale. Tak ještě jednou si dáme restart. Tak jakou školu chodíš? Na střední školu slaboproudé elektrotechniky. Takže tak.
Ty vole, neumím projet tuhle zatáčku, ještě jednou si to restartuju. Nevím, prostě to neumím. Dej Forzu, Forzu bohužel, čekej. Claire. Ještě odepíšu. Vydržte. Bude FIFA? Nebude FIFA? Nebude FIFA. Tak jedem. Jedem. Tak a teď už to dám, ale první zatáčku a dá, dám. Tak. Pomaličku. No. Dejme tomu, že to bylo v pohodě. To bylo hezký projetý tohle, musíte to hodnotit vždycky, zatáčku za zatáčkou, 1 od 10. Jakože třeba tady 9 bodů a 10 bodů, abych věděl, jestli si jako driftu dobře nebo špatně. Gumy. Svodidla. Oh shit. Počkejte, podívám se nějak dozadu, takhle. Já jsem se tam nějak šprcnul asi. Hej, co to je? Já mám nárazník, počkejte. Já jsem se tam normálně šprcnul v tom. Tak ještě jednou si to budeme sedat. Pěk jdeš jak pila, no ale vůbec to nejde, ty jo. Určitě ještě odepíšu. Jdi se radši učit matiku a literaturu, zítra budem psát. Ty pičo, to mě neříkej. Nula od 10, aha. Global bude, true story, bro. Poznáš si myslím, když jsem hledal ruský, nebo tak napíš skýt true story. Hodnocení zatáček, 0, 0, 0, 0. Tak jdeme. Jsem si zhasnul světlo. Prdele. Tak. Ne, tady má být dvojka už. No, tak to se nedá nic dělat. Dobrý. Teď už to projedeme celý, jo. No, tak když pojedu takhle, tak asi ne.
Ale krásně do driftu, ne? Tady přichází první problematická zatáčka. Dvojka a... Tak to se taky nedal. Ale ještě jsem to zachránil, pohodička. Odkal mám tento volant z Alzy. Už jsem nemálo spocenej, tyjo, z tohle z toho, tak tady máchám těma rukama. A už to dojedu, už je to jenom kousek. Ty vole, taková dobrá zatáčka. To už ani nedojedu, ty vole. A ne, já to dojedu. Si věřím. Dobrý. Kdo nejezdí po kopcích, není Čech. Tak, dobrý. Pohodička. Já už to nemůžu dojet, ty vole, nebo se tady spotím. Fuj. To je na mě moc, tohle. Jaký je to volant? Už jsem to odpovídal, je to Logitech Driving Force GT. Je to jeden z nejlevnějších a nejlepších volantů, co si můžete koupit na ježdění. A proto ho mám. Tak, teď bych dal tak 2-3 hry Hearthstoneu a můžeme končit. Kde je ta škola? Na Praze 9 je moje škola. Dořitě. Tak, víte, co je problém? Že já nemám Hearthstone nainstalovaný, ale tak to nebude asi moc velká hra, tak si to stáhnem. Uno momento. Čekejte, kde se teda stáhnu? Asi na internetu, že? Hearthstone. Budete radit, hele. Prej v noci někdo vykradl moji školu. Tak to je dobrý, ne? Tohle to nemusíš jít třeba do školy zítra. Takže continue. Dobrý, oni tam dali nějakou novou tu blbost. Play free now, přesně tak. Pojď ještě na CSku. Hele, na CSku už nejdu, zmrzlino. Jsem nemohl to Windows, ale nainstalujeme si Hearthstone. Tak já jdu, Hearthstone mě moc nebaví, tak čus. Ty jsi mohl ještě pokecat, ale nevadí. Takže tak, peky, co ty bude za hru? Hearthstone bude. Zkusíme si zahrát. Peky stáhni Robocop Racing, nebudu nic teď to. Chci si zahrát jednu, dvě hry Hearthstone a pak půjdu. Ano.
Já to nechci, počkejte. Kam to nainstaluju? Já doufám, že mi se mi to nainstaluje rychle. Máme vždycky problémy s těma serverama. Nový. Dáme jenom HD. Select. Continue. Pozdrav mě, protože nechci. Kdo jde zítra do školy a kdo nemá zítra školu? Schválně. Kdo má zítra ředitelský volno? Kdy nejbližší stream? Hele, vůbec nevím, kdy bude nejbližší stream. Podíváme se, jaký máte reakce na moje nové video. Popište, co by se mohl zlepšit na videích. Třeba dneska se natáčel video. Jak se vám líbilo moje video? Když napíšete co nejdelší odpověď, tak vyhráváte. Nevím, co bych mohl zle vyhrát. Čekajte, tak se koukneme na svoje video. Co tam máme? Co tam mám? Hele, už se tam můžu přihlásit, no tak to byla, ale rychlost. Ne, ono se to teď stejně asi bude stalo, ne? Jak není zase moje heslo? Ty vole. Co jsem tam napsal blbě? Select country, aha, Europe. Jasný. Už to tam je? Máme volno, jak Maria, když máte volno, já nemám volno. To je strašný, já chci mít taky volno. Proč já nemám volno? Už se to instaluje, takže co tam píšete? Nejlepší komentář vyhrává. Že to se to tady moc napsali. Start. Start update automatically. Takže. Na jakou chodí střední školu? To už víte, Peky Basket 3, ne. Mám tři otázky, běž na do jaké posledky. Jak se voláš v reálu? Čau, to je zavolá neplánné skupiny, nic plný. To jste to tam drama se napsali. Jaké je tvoje jméno a ty čísla? Hele nevím, hned vám to řeknu, až se to stáhne. Ok, close, nevím co to je. Za chvíli to je stažený, z toho je mi to 26 mega za sekundu. Já jdu v úterý, jdu na turnaj ve florbale, ale ve škole, no to aspoň tak něco ne, my máme ředitelský volno. Jde se hrát hit, nebo jak se to píše, no nějak podobně, čo se jde hrát, Hearthstone, mu říkám Hearthstone, mě to je úplně jedno, prostě si tomu budu říkat, jak já budu chtít. Každý víme, o co se jedná. Co to je? What the fuck is this? Come on. Máš v tom videu... Máš v tom slinu? Co hraješ? Co stahuješ? Stahuju Hearthstone. Hearthstone. To je prostě něco jedno z toho. Stahuje, jo. Už to budu mít stažený za chvíli. Teď si tady čtu, co tam píšete. Už se to můžu hrát, ten face, budeš na nějak hrát. Chodím. Zajímavý. Play. Oh nice, proč netočíš? Proč kdy netočím? Ježišmarja, to je nezvyk na tom počítači. Čekejte. Snímání hry. It is said that wars are only won upon the anvil of honor. Ho ho ho, it's good to see you again. Kolik mám hodin?
za prísta, šamán a tak dáme tak, nevidím vaše komentáře, kde to je, tady. Pozdravuj, má PLS, pozdravuj tě, nazdar. Tak. Anduin versus Jaina. You asked for it. The light shall bring victory. Tak ukažte, co tu máme za kartičku. Takže. To je docela dobrý. Nevím, na tak tu čtyřku. To je karetní hra, je to hra, karetní logická hra. Pro myš nehrál takovou dobu, to je opět masakr. Já to hraju jenom na mobilu a na, jo, to jméno, tady máš. Packy z CZ, ten hashtag 2130, skvělý číslo. Tak, vyhodíme papku. Tak, hraje moc nahlas. Tak, co to je? 3 damage, 5 za 1. Tak vyhodíme toto a to všechno. Tak. Tak. Ježišmarja, úplně nesnáším tyhle ty dvě karty. Ahoj, a znáte, neznáme nic. Dáš pak se mnou? Hala, nevím, uvidíme. Is someone injured? Dobrý. Už dobrý. Paráda. Znáte Lukeho Dundu? Neznám. Teď si můžete, teď můžete pokládat nějaký skvělý otázky. To je úplně skvělý na pocket stop. Ten zim. Tak já si myslím, že právě karty. Tohle je skvělý na pocket star. Takže kde máš Xbox? Xbox jsem prodal. Palcky si můj první nej youtuber, tak to děkuji. I když já na tohle teda vůbec nehraju. Počkejte, jak to, jak to uděláme. Já si ho potřebuji healnout tohle z toho. On kde máš Xbox? Xbox už jsem prodal. Ne. Hodně dobře. Tak si vezmu kartu. Ne, ještě jsem ho mohl být. No, to už je pozdě. Znáš vřískot? Jako slyšel jsem to, no, ale to. Čekajte. Tak. Tak, co tam hodíme, co tam hodíme, co tam hodíme? Jízdneme si dvě kart, nebo ne? Uděláme to jinak, jdeme tady. Tak. Jsi mrtvej, fraje. Peky znáš hru NHL? No jasně, že znám, kdo by to neznal. Jestli se počítá motorka, nechápu. Jiří Vaklík, jenom aby. Nejsem gay, jo takhle. Je. Nechápu vás lidi, ale nevadí, nevadí. Já chci, aby mi přišlo, abych mohl obrátit ty hápka na to. Na, jak se to jmenuje? Hápka na útok, to je úplně nejvíc luxusní. Tak, komo, pojď mi, nepřijde mi ta karta. Tak si to nalízá.
to nabíjáme. Hele. Jedna, dva, pojďme ještě. Kolik mám karet v ruce, aby to nebylo moc? Tak já něco vyhodím. Fajn, ale... Už jsi mrtvej. Už je mrtvej. Proč si prodal Xbox? Abych z něho měl peníze, tak na co by mi byly dva Xboxy tady? Čemu by mi to bylo? Jako víš co? Proč by, kdybys měl dva Xboxy, tak bych zdal jako každou rukou jako na jednom, nebo jak jako? Nechápu. Prostě moje, prostě mám jeden. Restore 8 díl, a ty máš tričko, dneska mám GoGo Man TV. Na potkání střílet, nevím koho. Škoda, že mám ten spell damage. Čekejte, tak jak to uděláme, takhle. Když on může opět, Ragnar! Fine, tref se, tref se, prosím. Znáš film Husí kůže? Ne, chtěl bych slyšet tvůj názor na Paříž, prosím odpověz. Já na to snad natočím video normálně, Paříž, normálně to je dobrý nápad, ty. Hele, můj názor, je to strašný, co se tam děje, úplně si neumím představit, nebo vžít do těch lidí prostě, co oni tam musí prožívat, kdyby se to stalo třeba tady v Praze, no tak. Prostě vemte si, že jedete normálně, já nevím, na někam do restaurace, nebo prostě do klubu, nebo na nějakou, já nevím, do té koncertní síně, na nějaký koncert prostě. Well, což já vlastně chodím s klukama úplně běžně, s kámošima. Chodím úplně běžně, tak chodím tam pokeca to takový noc, co? A normálně je ta hlavně takhle v pátek, že jo? Takže úplně běžně tohle si to podnikám, jakože to vyrazí v pátek, soboty. A najednou tam začnou prostě popravovat lidi a střílet, to musí být naprosto příšerný a hrozný, jako. Úplně nechápu, jako, nedokážu si to prostě představit a jaká to musí být atmosféra, a pak když jsem viděl ty záběry, tam jak ty jo, prostě ukýkají ty lidi a jsou tam postřelený a oni tam tahají z kaluží krve a takovýhle. Tak ty vadě, nedokážu si to představit. Takže já s nima strašně soucítím, jako jo, ty jo. Nechápu, jak někdo tohle si to může udělat. Já jsem se o tom bavil s tátou a říkal, prostě zdravý člověk tohle si to neudělá. Že by ty vole přišel mezi lidi ty vole a začal prostě střílet na lidi z nějakých AKček a pak by se prostě vyhodil do vzduchu jenom kvůli tomu, aby ublížil lidem prostě a sám přitom umřel. To je prostě úplně nejvíc nepochopitelná věc, co člověk může udělat. Jít zabíjet další lidi prostě svojí vlastní krev, to jenom kvůli tomu, že prostě někdo nevěří v jejich náboženství a nebo že oni tam nemají válku a takovýhle. Já teda neznám jakoby, nebo to asi nezná nikdo, že na světě, nebo asi někdo jo, ale proč oni to vlastně vůbec udělali, nějaký útoky, nějaký teroristický útoky, jo. Zasraní teroristi, prostě všechny pozabíjet svině. Ale je mi jich strašně líto těch lidí, nedokážu si to fakt představit, co se v té Paříži musí odehrávat. Vemte si, že to je 10 minut pěšky od Paříže, jo. Prostě kdyby si chtěl někdo udělat to, tak výlet do Paříže, tak prostě vás tam můžu klidně zabít, jo. To je úplně něco hroznýho, vy si vypadá celý třeba život četříte na to, abyste se přestěhovali do Paříže a takovýhle. Pak se tam jedete podívat, ty jo, jdete tam na koncert, první svůj koncert a oni vás tam zabijou, ty jo. To je prostě hrozný. Ale o tom je ani tak nejde, jo. Je to fakt super, že některý lidi tohle to jakoby, že třeba to sdílejí na Facebooku a mají tam svoje názory a takovýhle. Ale úplně s těma vlajkama na těch profilovkách, kdy to má úplně každý, ty jo. Tak to je prostě úplně něco neskutečného a mně to je třeba proti srsti, je to takový divný. Třeba chápu, že jdou
zapalovat svíčky jakoby kvůli těm padlým obětem třeba tady v Praze na tu francouzskou ambasádu, tak to prostě chápu, jo. To lidi, co to dělá? Tak jo, ale až to umře, tak to je pěkná věc. Takže to, to jako chápu, prostě to s ním, s těma lidma nějak soucítě a chtějí uchovat nějakou památku a tohle. Ale ty jo, že to musí sdílat na Facebooku a dělat si kvůli tomu profilový obrázky a prostě dělat kvůli tomu, ty jo, já nevím. Proč si tam nedávají český obrázky, když se bojí ty jo, ty lidi prostě. Jo, všude soucítě. Zabili tam 150 lidí, nebo ještě třeba víc. Ale vemte si třeba, že někde jinde prostě padne, za jeden den třeba spadne letadlo a umře 300 lidí, 400 lidí a nikdo prostě, je to ve zprávách, ok, ale nikdo kolem toho nedělá díla. Se koukněte, na YouTube je logo prostě podle Francie. Proč? Proč? Google je ve francouzských barvách, YouTube, na Facebooku je to všude, jo, dobře. Ale proč tímhle s tím těm lidem prostě nepomůžete, že dáte nějaký jejich logo, tyjo. Někam jejich logo. Tak fajn, jo. Pojím to k ničemu těm lidem. Můj názor. Pojím to k ničemu. Prostě naše. A kde mám toho nějakýho toho svýho, no ta jedno, nepochopil jsem tu kartu. Zkus nějakou, já nemám Xbox 360, jo, a psala mi. Takže tak, já nevím, napište mi schválně váš názor na tohle to. Já vím, je to špatný, že se tohle to děje ve světě. Ale připadá mi kvůli tomu strašně na Facebooku, ty loga všude Paříž. Fajn, dobře. Chcete jim pomoct, tak tím tam pošlete oblečení a takový. Na Facebooku si dáte na profilový obrázek, tyjo, Francii, do hejzlu. To je prostě nechápu. Handle it. Jsme moc malí páni na to prostě, aby jsme tyjo tady, já nevím, s tím něco udělali jako. Je to hrozný, ale nedá se, nebo já osobně, tak co jako, mám se sebrat a jít bojovat za Francii. Radši si půjčovat na české hranice a budu je brát. Na francouzský. Ale proč se tohle z toho stalo? Protože prostě všichni úplně jo, uprchlíci, jo, super, to je úplně bomba, pojďte k nám, tyjo, a tohle z toho. A úplně všichni úplně říkají, jak jsou svatý a takovýhle. Ale hovno, žádný svatý, jsou to skurvení teroristi, teď to vidíte, tyjo. Prostě úplně minimum procent, že tam je nějaký svatý. Úplná blbost, nechápu to. Ne, nevím, ne, prostě asi se mnou hodně lidí nebude souhlasit, ale já to vidím takhle. Prostě vidím to tak, prostě to hrozně se děje, ale já s tím nikomu nepomůžu, že jste na francouzskou lajku na profilový obrázek. Nejhorší je to, že oni řekli jenom, že je to začátek, pouhý začátek, tyjo, to, že oni budou chtějí prosazovat to, vole, svýho skurveného Aláha, nebo co, tyjo, takže přesně, já budu bojovat se radši sám, pěkně ti to rozbiju. Oh,
Nemálo na pána zahraní. Začátek, 150 lidí. No jo no, tak prostě z toho bude třeba třetí světová. Co vy víte? Jako já to nechci přivolávat, ale to vůbec je docela dost velký, je to prostě, že... Někdo jde a začne střílet samopalama do lidí úplně. Nebo prostě... To je něco nepředstavitelného, já si to nemám představit. To hrozný, nechápu, co to taký smrt může udělat. Nechápu, asi nechápe nikdo. To prostě příšerný, no. Si myslí, že zničí. No to asi do takovéhle stupně to asi ne, to asi nepůjde, protože... Oni nemůžou zničit celou Evropu. Jak by to chtěli udělat? Tady je miliony, tady jsou miliony vojáků. Tak by se spojila ještě k nám. By nás určitě podpořila Amerika a takovýhle, takže... Si myslím, že Evropu nezničí prostě. A jestli třeba bude jako třetí světová, což jako k tomu úplně nejvíc se naznačuje, tak bude strašně krátká, protože dneska už jsou takové technologie vlastně na boj, na dálku vlastně, kdy stačí zmáčknout takhle tlačítko a skurvenej celý odkaď oni pochází, tak to bude celý vybombardovaný a takovýhle, takže to je prostě, bude chvíli trvat nějaká válka, jestli teda vůbec nějaká bude. Nebo jakoby někdo tak jako píše, že Putin se nasede a bude klid, přesně. Takže... Nebo se prostě třeba spojí Čína, Rusko, Amerika a vemte si prostě... Oni nedělají nic, tyjo, to je americká armáda, jak je velká, tyjo, ještě čínská. To je prostě něco neskutečného, takže myslím, že vyhrát jakoby nemůžou. Ano? Tam se bavíme o paříku. How many fingers do you see? Jsi pro... No to tam někdo písí, píše. Fine, I'll give that minion a turn to get ready. No ježišmane. Za chvíli jdu pryč. Za 7 minut mám sraz s Mirkem před barákem. No. Jenom na pokec, co a jak. Takže tak, pozdrav do videa. Čau. Čau. Jsi říkal pozdrav do videa. To. Čau lidi. Nevím, oni ti tam asi nevidí. Protože já to mám nasměrovaný takhle. No, ty to máš hlavně to. Takhle. Hlavně co? Spožděný nějaký to je, ne? Není? Tady to není spožděný. Tady ne, ale tam na tom... Mm. Ta dole? No... Dole ano. Co to ano? On to je, protože tady byla máma a ty si pak říkal, on tady někdo... Tam, jo. A oni dávno byla pokojit. No tak to je. No to jo, tak to byste měli, jo. Čau lidi z pěrače. Dobrý den. Ty tam někdo píše. Dobrý den. Dobrý den, kódy. Ach jo. To já to budu muset ukončit dřív, protože za 5 minut jsem se oblíknul tady. Já to budu hrát místo tebe. To asi nebudeš. Ne, tomu nerozumí. To není, že jo, to jsou karty. No tak karty, jo. Na něco tam klikáš, jak to hraješ. No to přemýšlíš, protože každá karta má něco jiného. Přemýšlíš? Mám 13 karet, to bude jenom 5, hele. Mr.
Sakra. Pozdravuje tě Dominika. Nevím, ona se na to asi kouká a to já jsem neviděl celou dobu, takže sakra. To je celkem průser. Tak já už to, máš plně vyhrát. Nebaví, protože jsem už končím. Jsem pustil tuhle hru, jenom abych si s ním popovídal. Tvůj bože! Tak tady nemáš stát, co krás. Sakra. Takže děkuju všem, co jste přišli na stream a já se s vámi loučím a uvidím se u nějakého dalšího streamu. Takže tak. A musím jít odepsat Dominice, tam mě asi zabije. Takže zatím. Čau, čau. To byl dost špatný pozdrav. Tak znova. Čus.